V současné době je Země jediným místem v celém vesmíru, kde je známo, že existuje život. Hledali jsme široko daleko. Mars, Venuše, Titán, Europa, a přesto jsme zatím nic nenašli. Ale když si uvědomíte, že ve vesmíru je více hvězd než zrn písku na Zemi a téměř každá hvězda má své planety, je těžké si představit, že Země je jediný obyvatelný svět. A našli jsme několik slibných možností. Tak pojďme na malou cestu k nejzajímavějším exoplanetám, které kdy byly objeveny. Ale tyto planety nejsou nudné a suché jako Mars. Tyto jsou superobyvatelné světy, které jsou větší, lepší a více přizpůsobené pro život než Země. Tato planeta je považována za nejlepší kandidáta na naši obyvatelnost. Masivní skalnatý svět o dvojnásobku velikosti Země, obíhající v obyvatelné zóně své hvězdy. To znamená, že podmínky jsou správné pro existenci tekuté vody na povrchu, klíčovou složku života, jak ho známe. Představte si svět tak velký, že byste mohli strávit přes 100 hodin letící v letadle mezi kontinenty. Bylo by tam tolik více pevniny, kde by mohl život prosperovat ve srovnání s tím na Zemi. Obíhá velmi speciální typ hvězdy. Naše Slunce je hvězda hlavní posloupnosti typu G, někdy nazývaná žlutý trpaslík, a tyto hvězdy vydrží jen 10 miliard let. Naše Slunce je téměř v polovině svého celého životního cyklu, což znamená, že za asi 5 miliard let se Slunce rozšíří do obří červené hvězdy. Může pohltit Zemi v procesu. Ale v případě KOI-5715.01, hrozné jméno, vím, obíhá hvězdu oranžového trpaslíka. Tyto hvězdy jsou trochu menší než naše Slunce, ale jsou o to stabilnější. V některých případech vydrží až 70 miliard let. Život na Zemi se vyvíjí jen 4 miliardy let. Dokážete si představit, jak by mohl život vypadat po 70 miliardách let evoluce? To je, když se začínáte dostávat do civilizací třetí úrovně a území Dysonových sfér. I když se tento svět zdá dokonalý a jsem si jistý, že byste se tam chtěli hned teď přestěhovat, musím k vám být upřímný, tato planeta je příliš daleko. Mluvím o 3000 světelných letech, což znamená, že pokud byste dnes chtěli odejít a vyrazit na cestu na tuto planetu a nějak jsme přesvědčili NASA, aby nám půjčila kosmickou loď Orion, trvalo by to stále více než 100 000 let. Možná jednou budeme mít raketu dostatečně rychlou, abychom se tam dostali za přijatelnou dobu, ale prozatím můžeme pouze snít o tom, jaké zajímavé formy života by se tam mohly rozvíjet. Možná bychom měli zkontrolovat něco blíže domovu. Jen 39 světelných let daleko se nachází potenciální útočiště pro život. 7 zemských světů těsně obtočených kolem své hvězdy, 3 z nich obíhají v obyvatelné zóně. To je systém TRAPPIST-1, poprvé objevený v roce 2017 a od té doby posledních 5 let astronomové tráví každou bdělou minutu zkoumáním systému v pokusu najít život. Takže byli schopni objevit tuto zlatou žílu planet tím, že sledovali, jak se jas hvězdy mírně snižoval s každou planetou, která procházela mezi námi a hvězdou. To je známo jako tranzitní metoda. Tyto planety jsou mnohem starší než Země, což znamená, že život na nich mohl existovat alespoň 3 miliardy let, než byla Země dokončena formováním. TRAPPIST-1e, čtvrtá planeta od hvězdy, je pro nás zvláště zajímavá. Je trochu menší než Země a má správné podmínky pro existenci vody na planetě a my si myslíme, že by mohl mít hustou atmosféru s kyslíkem, ještě lepší pro život než atmosféra zde na Zemi. Ale buďme jasní, tento systém je velmi odlišný od našeho. Planéty obíhají kolem malé hvězdy červeného trpaslíka, podobné velikosti jako Jupiter. Hvězda je daleko chladnější než naše Slunce, což znamená, že tyto planety musí být blízko, tak blízko, že oběžné dráhy celého systému by snadno zapadly do oběžné dráhy Merkuru kolem Slunce. To může způsobit některé problémy. Myslíme si, že planety jsou připoutány ke své hvězdě gravitačně. Jedna strana je trvale tepaná hvězdou a jedna strana je zamrzlá a pustá. Za perfektních podmínek by to mohlo vytvořit jediný pás pevniny kolem planety, kde jsou podmínky právě stvořené pro život. Ale nejzajímavější na tom je, že si představuji, jaké by to bylo skutečně žít na těchto planetách.
jsou tak blízko u sebe, že byste se podívali na oblohu a viděli tyto masivní planety obíhat kolem vás. Mohli byste jet na dovolenou na různé planety, jako by to byly jiné státy. Jít si zaližovat na Trappist 1H před tím, než pojedete na letní dovolenou na tropický svět Trappist 1D. A protože to je jen 39 světelných let daleko, možná by to jednoho ne pro nás mohla být realita. Dále máme Kepler 452b, svět, který často nazývají Země 2.0. Planeta sdílí tolik podobností se Zemí, že je to trochu děsivé. Obíhá sluneční podobnou hvězdu každých 384 dní, to je jen o 5% delší než na naší Zemi. To by také znamenalo, že každý měsíc by byl přesně 32 dní. Ale je to super Země, což znamená, že je asi o 50% větší než Země. To znamená více pevniny, větší kontinenty a potenciálně více vody. Vypadá to zatím dobře, ale přichází s několika nevýhodami. I když je jen o 50% větší než Země, ve skutečnosti je pětkrát hmotnější, což znamená, že gravitace na povrchu bude dvakrát tak silná a každý tedy bude vážit dvakrát tolik. Ale tady je to, kde věci začínají být zajímavé. Pokud víme, tak toto je jediná planeta v systému Kepler 452. To znamená, že nemá žádnou plynou obří planetu jako my. Jupiter nás chrání před asteroidními dopady zde na Zemi, takže by tato planeta nebyla úplně zničena asteroidy? Ale tady se ve skutečnosti okolnosti mění. Mysleli jsme si desetiletí, že Jupiter je náš přítel a pravidelně nás chrání před dopady asteroidů. Ale nedávné simulace ukázaly, že to může být ve skutečnosti nepravda. Studie ukázala, že sluneční soustava bez Jupiteru by měla o 3,5krát méně srážek asteroidů zde na Zemi. Takže pokud je Kepler 452b úplně sám, možná by civilizace na této planetě nemusela vůbec brát ohled na srážky asteroidů. Ale je to daleko od dokonalosti, jeho hvězda je trochu starší než naše a jak sluneční podobné hvězdy stárnou, mají tendenci stávat se energičtějšími a jako výsledek by planéta mohla dostávat příliš mnoho radiace, pomalu se oteplovat a nakonec vést ke skleníkovému efektu. To by mohlo zanechat planetu vypadající mnohem méně jako Země a více jako Venuše, zabíjící veškerý život na planetě navždy. Ukončujeme naši cestu a 600 světelných let od nás leží souhvězdí Labutě. Toto je Kepler 22b, jeden z nejzajímavějších superzemí, které kdy byly objeveny. Tato planeta mátla astronomy po mnoho let, obíhá v dobře obyvatelné zóně a naše nejlepší pozorování ukazují, že tato planeta by mohla být opravdovým vodním světem, stejně jako Millerova planeta z filmu Interstellar. Masivní oceán pokrývající skalnaté vnitřní jádro, které je stovky kilometrů hluboké. Je možné, že život se mohl vyvinout v hlubinách tohoto oceánu. Podivné ryby, které mohou vypadat jakkoliv si je jen vybavíte. Kdyby lidé někdy udělali cestu po galaxii, aby navštívili Kepler 22b, jsem si jistý, že bychom byli překvapeni. Takže otázka zní, na kterou planetu byste se chtěli přestěhovat?